řekl bych úplně o sobě, že jsem influencer, do toho všeho nikdy to neříkám, že jsem prostě úplně vyhořela. Řekl bys, že jsi vyměnil teda většinu těch kamarádů? Hele, určitě. Byl to nějaký cíl, který se ti nepodařilo dosáhnout? Nemohl jsem z toho pomalu spát. My vás vítáme u premiéry nového podcastu. Naším hostem je František Koukl, sportovec a tvůrce obsahu, který otevřeně mluví o disciplíně, práci s hlavou a dlouhodobých cílech. Ve svém obsahu často ukazuje cestu od období, kdy nebyl spokojený se sebou ani se svým životním stylem, až po nastavení velkých výzev, jako je třeba maraton nebo v budoucnu a Ironman. Franto, díky, že jsi dorazil. Díky moc za pozvání. Můžeme začít teda první otázkou. Jasný, Co byl teda moment v tvém životě, kdy se to zlomilo, že jsi přestal být takovej ten, co chodí do klubu nebo pije občas a seš teď takovej prostě sportovec a máš ten mindset, prostě dobrý mindset? Hele, myslím si, že to bylo asi už v bodu, kdy jsem se cítil už fakt jako hodně špatně a podíval jsem se prostě jakoby sám sobě do těch očí a řekl jsem si to úplně na rovinu, jak to cítím, že se sebou chci něco začít dělat, že tam, kde jsem, tak je to jakoby špatný a celkově jakoby do budoucna to není dobrý. Takže velká promluva sám se sebou to byla. Pamatuju si na to vlastně i jakoby do dneška ještě, kdy třeba, když to vezmu s tou fyzickou stránkou, tak jsem se sám sobě jakoby podíval do zrcadla, do očí a sám se sebou jsem se jakoby dost promluvil, no. Takže to byl asi takový ten první moment, ale no, je to běh na dlouhou dráhu, no. Jasně. Bylo to třeba poprvé, co se začal k životu stavět dlouhodobě a do té doby si smýšlel jenom na krátkodobé cíle? Yes, určitě. Hele, tohle to zrovna teďka řeším, že je strašně důležitý za mě všechno budovat dlouhodobě, že fakt předtím jsem v té hlavě měl, že všechno jakoby krátkodobě, že jsem nekoukal vůbec jakoby do té budoucnosti, ale teďka, když nevím, ať už jde o nějaký podnikání, nebo ať to je cokoliv, ať to jsou ty sportovní výzvy, nebo hlavně taky zdraví, nebo třeba vztah jako s manželkou nebo přítelkyní, tak všechno se snažím jakoby dělat dlouhodobě a za mě je v tom jakoby, za mě je to takový jako cíl, no. Jasně. A jak si k tomu stavili třeba ty tvoji nejbližší jako kámoši hlavně, když jsi třeba přestal s nima i jako pít nebo tak? A začal se s tomu jako věnovat spíš tomu jako mindsetu dlouhodobý. Hele, upřímně, jako je to těžký se odpojit jakoby od těch lidí, naštěstí. Já jsem měl taky jakoby pár kamarádů, nebo ze začátku jsem měl naštěstí pár jako kamarádů, kteří do toho šli jako šli se mnou prostě třeba do toho fitka poprvé a šli jsme úplně jakoby od nuly spolu, no, takže je to těžký, ale musíte to prostě jakoby zvládnout, no, se odpojit od těch jako lidí, no. Jasný. A baví se pořád teď s nima ještě nějak, jako Hele, s takovýma lidma? bavím. Jo? Jo. Třeba ono je důležitý se asi držet, nebo jakoby podle toho, jestli vás jakoby jestli vás ze začátku třeba jakoby podporujou nebo ne, ale ty, co třeba ne, tak je za mě jakoby trošku se jakoby důležitý držet od nich jakoby ten odstup s tím, že vy víte, ale oni jakoby si myslí, že jste jakoby máte prostě nejlepší vztah, ale vy máte v hlavě to, co oni jakoby neví, jestli chápete. Jo. A řekl bys, že jsi vyměnil teda většinu těch kamarádů, protože já to vidím v osobním životě, že ty lidi, okolo kterých seš, hrozně formují tebe a to, co potom děláš, ty návyky, ten drive a všechno okolo toho. Yes, hele, určitě. Já jsem jich zase jakoby tolik měnit úplně nemusel, protože když jsem se všem jakoby začínal, měl jsem prostě špatný období v hlavě, cítil jsem se fakt jako na nic, tak jsem skoro žádný kamarády neměl, takže jsem je úplně měnit nemusel. Ale jo, jak říkáš, vaše okolí prostě určuje, co jste vy. To prostě slyšíte teďka všude a je to jako neskutečná pravda, no. Je to tak. A v čem teda dneska přemýšlíš jinak než dřív? Díváš se na ten svět a život jinak? Hele, určitě no. V čem jako konkrétně třeba myslíš, nebo? V těch každodenních návycích, v tom, co se stane třeba v pátek večer.
Jo, hele, tak upřímně dneska už jakoby ani nepřemýšlím, že bych šel někam třeba jako do klubu. A nevím, v té hlavě už to prostě dneska jako třeba vůbec nemám, jo, a nevím, normální pátek dneska, dodělám si totiž ještě trenérský kurz. Jo. Do toho všeho nikdy to neříkám. Jako ve fitku, že budeš No. Jo, Uvidíme, je to... Tajná informace. No, ale dneska třeba večer jsem na kurzu fitness trenéra, no, a že bych si někam zašel jako na party, tak nad tím jakoby úplně nepřemýšlím, ale já si myslím, že už by se mě na takovou jako otázku nikdo jakoby nezeptal, no, ale zase, když to má být třeba nějaká oslava nějakého vašeho blízkého, i když si tam třeba pije a máte toho člověka rádi, tak je to za mě úplně v pohodě, pokud vy si jakoby držíte to svoje. Já kdybych dneska někam šel, tak si tam dám vodu, že jo, a jsem rád, že prostě pokecám třeba s tím člověkem a takže asi tak, no. A jak ses naučil tak fungovat i ve dnech, kdy se ti třeba nechce, že chceš prostě jenom ležet doma nebo jako jenom přežít nějak školu a tak? Hele, já si myslím, že všem se někdy asi úplně nechce, taky nejsem úplně perfektní, myslím si, že i ten nejlepší člověk na světě, který má prostě nejlepší disciplínu, tak prostě někdy vstane a někdy i třeba něco neudělá, jo, ale to už je prostě o té disciplíně, že tu danou věc, pro kterou si třeba jdete, nebo ať už to je nějaká rutina, tak to děláte i fakt jako ve dny, kdy se vám prostě nechce, vstanete, nevím, v 6 ráno, venku je prostě zima, tma, já to znám, že od sebe, když se jdu třeba ven otužovat, tak nejradši bych jakoby odložil budík a šel zpátky jako spát, ale to už je prostě ta disciplína, že prostě jdete a děláte to i v ty dny, kdy se vám prostě nechce, no. Tak a v tom případě, když teda ta motivace vymizí, protože je rozdíl mezi disciplínou a motivací, že jo? Ta motivace je často Určitě. krátkodoba, tak jak se k tomu stavíš? Prostě fakt se kousneš, jdeš do toho, i když se ti nechce. Hele, ono za mě jakoby ta motivace je z nějaký části dobrá, že jo, vy vidíte, nevím, když se budeme bavit o těch materialistických věcech, tak vy někde něco vidíte, ať už na TikToku, na Instagramu, všude, prostě na ulici, tak samo to na vás asi, i na vás to nejspíš i jako skáče. Jo, pořád, no. No, Všude. no, Když jdu no. pro obchodákem, tak všude vidím, že jo, ty věci různý a tak. Yes. A říkáte si, že prostě to jednoho dne prostě třeba chci. Tak tahle ta motivace je za mě jakoby dobrá, nebo jak to říct, chvilku jste namotivovaný třeba do nějakého cvičení, ale pak to prostě všechno jakoby postupně upadá a je na vás, jestli v tom jakoby zůstanete a přepnete na tu disciplínu, no, nebo vyhoříte, no, a skončíte, nevím, po 2-3 dnech, jako většina lidí, každý rok od 1. ledna, například s cvičením, nebo z jakýkoliv věcma, no. Tak. A máš na tohle nějaký lifehack na to, jak se dokopat k tomu, že děláš, co se ti nechce, protože vím, že třeba někdo místo scrollování se začne dívat na zeď, prostě toho začne nudit a tím pádem se dostane k té práci. Tak jestli máš taky něco takového. Jak to myslíš, tuhleto otázku ještě? Myslím to, jak se dokopeš No. k dělání tomu, co se ti nechce. To je docela zajímavá otázka, ale já nechci dělat něco, co se mi nechce, že jo? No jasně, Nebo jakoby... ale chci říct, že když by si šel ráno otužovat, OK. tak jako ano, je super, že se jdeš otužovat, ale vlastně radši bys byl v té posteli, Jasně. spal bys a... Ale tak je to nějaká rutina, kterou vím, že když neudělám, tak se ten den prostě posere. Asi takhle. Mám to stejně, no, se studenníma Takže, sprchama ráno. Yes. Ty už aktuálně dávám, nevím, třeba půl roku. Dřív Jo. jsem v tom byl takovej před tím rokem, takovej, že no, dneska se mi nechce, tak jsem to jako vykašlu. Samozřejmě, když ráno třeba, nevím, nezaspíte a musíte někam jako rychle jít, tak nevím, to třeba se může skipnout, ale třeba dneska ráno jsem měl zase ten stejný moment, kdy jsem si dával ledovou sprchu a říkal jsem si, no, pustím si ji tam, protože já vždycky jako se snažím z té teplý posouvat to do té úplně nejledovější Jo, a v tom jakoby vydržet.
protože za mě není. Za mě jde jako, asi jako úplně těžký za začátku si hnedka pustit ledovou. Takže to dělám tak a vždycky, nevím, třeba po těch 3 minutách si říkám, když teďka si pustím tu ledovou, tak můj den začne prostě úplně topově, budu úplně nastřelený a zase mám v hlavě takový to, když to splním, tak tam budu mít takový to zelený okýnko a řeknu si, ten den prostě bude dobrý a už jsem splnil ten první krok, ale a naopak si zase říkám, že když to neudělám, tak ten den prostě bude špatný a hnedka jakoby první věc, kterou mám udělat, tak jsem jakoby nesplnil a pak se tam ty věci jakoby sečítávají všechny a ten den prostě podle toho pak vypadá, no. A když tohle to splním, tak když večer usínám, tak si říkám, let's go, zase jsem splnil prostě to, co jsem měl. A zrovna dneska jsem měl tu samou situaci, že jsem si říkal, půjdu do toho a šel jsem a takových už je teďka docela dost, no. Jo, tak já to mám stejně, já právě taky dávám ráno studený sprchy, akorát já to dělám tak, že si dám rovnou jako tu studenou a pak se tam právě snažím vydržet co nejdýl, takže jako fakt se to snažím posouvat, že tam chci vydržet pak i třeba nejvíc jako 1,5 minuty nebo i ty 2 minuty a tak a vždycky si to snažím jako posouvat každý den jako o pár sekund prostě díl. Jasně. Hele, co nejdýl. No. Ono je to asi záleží to na každém, jak to komu vyhovuje. Zase když jdu do barelu, tak tam si úplně teplou vodu úplně jakoby nepustím. To ne, no. Ale já jsem se v tomhletom dost našel v tom, že podle mě většina lidí, když tam jde, tak prostě úplně jsou z toho mimo, začnou strašně jakoby plašit a místo toho, aby se jakoby v té ledové vodě uklidnili a byli v tom přítomném momentu, o který tam podle mě jakoby strašně moc jde, tak začnou prostě šílet z toho, začnou křičet, prostě, aby to vydrželi prostě tu ledovou, aby se dostali do toho nekomfortu, ale třeba v tom otužovacím barelu, tak když tam jdu, tak fakt se snažím úplně vypnout. Občas jdu třeba i jakoby se sluchátkama, nějakýma jakoby takovýma těma meditačníma, anebo prostě co se mi líbí, ale to je jedno. Ale zjistil jsem, když se prostě otužuju ráno, tak se snažím dostat do toho přítomného momentu, že prostě dneska je pondělí, já jsem teď a tady, nejsem za 5 let tady Franta, který už tady má tyhle ty věci, ale jsem teď a tady a to je takový můj hlavní cíl, jakoby toho otužování, no. Takže dalo by se říct, že je to takový moment v tom dnu nebo v tom životě, kdy ty se resetuješ, uvědomíš si ten přítomný moment a myslíš si, že tyhle momenty jsou důležitý teda? Jo, určitě. My třeba teď, když jsme byli s kamarádem v Paříži, tak jsme si říkali vždycky třeba, nevím, každý den třeba 2krát nastala ta situace, kdy se tam prostě rozblikala ta Eiffelovka a říkali jsme si, brácho, prostě teďka žijem, prostě zastav se, strč ten telefon do kapsy a byli jsme z toho prostě strašně šťastní, že prostě jsme tohle prožívali, protože během toho denního ruchu, kdy prostě pořád máte ten telefon v ruce, tamhle pořád myslíte na něco, že tam musíte něco udělat, tamhle něco, tamhle se vám kazí škola, tamhle musím udělat zkoušky, tak jsme se takhle prostě zastavili, sedli jsme si na lavičku, pokecali jsme a užívali jsme si prostě tenhle ten přítomný moment a je to neskutečný, no, fakt jako doporučuji se občas jako zastavit a vypnout okolo toho rychlého světa, nebo... Jo, tak to musí být super, prostě se jako rozlídnout prostě, kde to jsem a vypnout se ode všeho, ale... Přesně. Je to důležitý v dnešní uspěchané době obzvlášť. Yes, ale nemusí to být v Paříži, nemusí to být v New Yorku, nemusí to být v Austrálii, může to být tady v Praze na lavičce. Může to být ve studené vodě. Přesně tak, anebo to může být tady v Praze na lavičce, kdy prostě jste v parku a díváte se na Pražský hrad, jo, a to už jenom o těch lidech, jak moc jako si říkají, kde to třeba jako tohle najít. Je to i cesta, je to, že žiješ v momentu, i cesta k tomu se nepřehltit a například nevyhořet? Jo, určitě, hele, já jsem měl období, kdy jsem si toho dával hrozně moc, nebo jednu chvíli se mi dařilo a potom jsem vyhořel, protože jsem si těch věcí dával fakt jako strašně moc. Něco jsem třeba neplnil, posouval jsem to pořád o týden, ty věci se začaly kupit a pak jsem prostě pak prostě nastalo to,
že jsem prostě úplně vyhořel a stál jsem třeba 3 měsíce, teďka na podzim jsem neměl úplně dobrý období, kdy jsem prostě stál na místě a neviděl jsem ten progres, jakoby, který bych chtěl, no. Takže v poslední době doporučuji si dávat třeba tři věci, které splníte za ten den, místo prostě 10 věcí, protože když si dáte těch 10 věcí, tak potom nesplníte třeba ráno hnedka jednu, pak si říkáte, odložím to prostě na večer se vám všechno to prostě nakupí a co z toho je, prostě jdete spát a nic to prostě neudělá. Místo toho, když si prostě dáte třeba ty 3 základní věci, na kterých vám záleží a ve kterých se prostě chcete posouvat, i kdyby to měly být jakýkoliv prostě maličkosti, tak je to lepší, než si těch věcí dát prostě tolik a pak třeba vyhořet během toho jednoho dne, nebo ať už jako z dlouhodobého hlediska. No. Jo, no prostě s tím souhlasím, protože já jsem s tím měl taky problém, že vždycky jsem si dal do to-do listu hrozně moc věcí, No. ty to nesplníš a večer jdeš spát a nemáš nic hotovýho. Přesně tak. No. Jo. Tak mám tady otázku, jak teda poznáš, kdy si máš dát pauzu a kdy už ti to přijde jako výmluva právě, kdy si tohle řekneš? Kdy si máš dát pauzu jako v tom, když jako něco děláš dlouho, nebo? No třeba když něco děláš dlouho, nebo potřebuješ třeba i v té fyzické stránce třeba, že Okay. už si prostě nemáš tolik běžet, že prostě si máš zaběhnout třeba v klidu 5 kilometrů, než abys tam... Kdy poznáš, že už potřebuješ jako fyzicky i mentálně ten rest day Jo. a není to Okay. jako výmluva, že si řekneš ne, nechce se mi, ale fakt to tělo to potřebuje. Hele, tohle to mám asi u momentu, kdy třeba doběhnu třeba nějaký ten maraton nebo ultramaraton a další den vstanu a cítím se prostě, že nedokážu si stoupnout na nohy, tak to je ten moment, kdy si prostě třeba řeknu, dám si saunu, odpočinu si dneska, protože i to odpočívání já beru dneska jako investici prostě jakoby do sebe a do toho svého zdraví, že jo? Z toho jakoby dlouhodobého hlediska, protože zase jsme u toho, že prostě se snažím dělat ty věci dlouhodobě, no. A teď mi trošku vypadla ta otázka, jak jsi zmiňoval. No, Jo, když si dáš říkám, pauzu. když si dám pauzu, no. Tak třeba během nějakého toho běhu například, No. tak dokud mi tělo dá, no. Třeba teďka, když jsme běželi ten maraton v té sněhové vánici Na Silvestra. No. Tak od nějakého 20. kilometru už jsem jako, kdyby tam nebyl upřímně můj kamarád, tak se na to možná vykašlu, i když možná ne, spíš, tak bych se na to možná jako vykašlal, ale nevím, no, dokud mi tělo prostě dá, já vím, že je dobrý jakoby naslouchat tomu tělu, v tomhletom případě se stalo teďka v té Paříži, kdy prostě jsme měli v plánu tam zaběhnout ten maraton a od nějakého, nevím, 8. prostě 10. kilometru jsem začal dost jakoby cítit to koleno a říkal jsem si, když teď si tady ho jakoby vykloubím, protože už to fakt jako nebylo dobrý a já jdu dost často právě i přes tu bolest i toho těla a i té prostě hlavy. Jo, to je vidět, no, hodně. No, ale teď jsem už cítil, že prostě dost a snažil jsem se zase dívat dlouhodobě s tím, že poběžím, čeká mě teďka ještě poloviční Ironman, to jsem nikdy neříkal, Hustý. ale kdyby se teďka zničil tu nohu, tak jsem mohl být mimo prostě 3 měsíce, že jo, nebo rok. Klidně i to, no. No, takže tak. Když už jsme tady načali maratony, Ironmany a všechny tyhle věci, tak já se k tomu vrátím. Ty teďka jsi říkal, že tě čeká půl Ironman. Ano. Tak. Máš v plánu i na velkýho Ironmana, jako už full se vším? Jo, to full jsem vlastně jakoby oznámil na svém Instagramu, ale já si myslím, že nevím, myslím si, že to budou poslouchat z mého už profilu hlavně jakoby lidi, kteří se fakt jakoby zajímají o tu moji cestu a tak. Takže mi to nevadí, že jsem to řekl, ale beru to jako součást té cesty na to celého, který mě čeká v říjnu někdy tak. V říjnu ti čeká teda ten poloviční. Celý ne? už. Celý, A v srpnu poloviční, no. Jo, hustý. A kde to bude? Tady v Česku se koná nějaké celé? Ne, v Česku právě je zatím jenom poloviční a to v Hradci Králové, no. To je úplně první město, jinak celý v Česku zatím není, no. Ale nejspíš ten celý
nás čeká buď v Portugalsku, nebo v Ománu. A tam je až to, no, v prosinci. Ale tam se nám úplně nechce, protože to není už Evropa. Za nás to není už jakoby takový tradiční, ale uvidíme, ještě se rozhodneme. Jasně no. Jak na to seš tréninkově teďka, protože vím, že tréninky na Ironmana jsou hrozně těžký tím, že tam máš 3 sporty, že jo? Ale tak vám budu úplně upřímnej. Na kole jsem byl naposledy, když jsme jeli na kolech do Benátek, do Itálie. Jako z Česka jste jeli? Jo, z Česka, z Plzně jsme Krásný. jeli. A potom s plaváním, tak s plaváním jsem na tom, takže jsem byl na jednom tréninku s trenérem. Což taky není úplně nejlepší, protože to plavání je dost náročný a tu techniku a všechno. Jak dlouhý je v plavání jako v polovičním Ironmanovi? Hele, myslím, že nějak kilák 8, takže kilák 800 metrů, no, něco tak. Na to by se asi hodil nějaký trénink, no. No jasný, no. Ale uvidíme, pořád je na to jakoby cca rok, takže tak. No. Takže to nebudeš hecovat jako na poslední chvíli, že? Ne, já... Budeš trénovat prostě poctivě. Určitě. Já si myslím, že by to potom bylo ještě moc. Navíc nemám ani kolo zatím. Kdy jste jeli do těch Benátek vůbec? Hele, tam jsme jeli... Kdy to bylo? V srpnu. A jak dlouho to trvalo? Jako, jste přespávali někde ve stanech jako mimo? Nebo? Hele, náš plán byl takovej, že žádný plán nebyl, takže jsme si každý vzali velkou tašku, horský kolo, nejeli jsme na silničkách, takže to je ještě, takže to je ještě těžší. No je no. A na první den jsme si vzali hotel, nebo takový ubytko spíš, jako my jsme vždycky se snažili jakoby co nejlevnější to udělat tu cestu. A trvalo to nějakých, nevím, týden. S tím, že my jsme první den jsme si řekli, že ujedeme nějakých 210 km. Což byla ta největší chyba a druhá chyba byla ta, že jsme si objednali první den ubytko, takže my jsme pořád šlapali, aby nám nepropadly prostě ty peníze z toho hotelu. No a stalo se to, že při 189. kilometru jsem měl problém s kolenem. No. Jo, tak to je špatný. A jak jste vlastně jeli zpátky? To jste už nejeli na kolena? Ne, zpátky jsme letěli, no. A jak jste dostali kola zpátky? Hele, kola jsme dostali zpátky tak, že jsme obalili do folie, ale prostě vymontovali jsme všechno a dali jsme to do sebe, obalili folii, kterou jsme scháněli. A co to bylo za město? Prostě bylo to nějaký město u Benátek, ono to nelídá přímo z Benátek, Ryanair do Česka. Ale scháněli jsme tam ještě za 5 minut 8 nám zavíral Lidl a scháněli jsme tam potravinářskou folii. No ale určitě prostě mým vrstevníkům nebo klidně i prostě mladším lidem doporučuji prostě vzít svý kámoše a vyrazit prostě na nějaký dobrodružství. Ať už vám zbyde prostě 10 korun na účtě, nebo prostě na takovýhle výlety prakticky jako vy nepotřebujete prostě miliony, 100 000, ale těch zážitků prostě kolik z toho se potom jakoby má, tak je to úplně úžasný, no, takže. Krása je v maličkostech. Je to tak. No a zeptám se tě, proč je z hlediska psychického dobrý si stanovovat nebo dávat takhle velký cíle? Protože občas třeba člověk se toho bojí, vlastně toho cíle, co si sám dal, ale přitom je schopný na to natrénovat. Hele, když si podle mě člověk dá nějaký cíl, že nevím, chce vypadat takhle, chce uběhnout tohle, nebo chce získat tamhle tu, nevím, materialistickou věc, tak právě jakoby vidí ten cíl a žene ho to zatím, že jo, protože vidí, jak to vypadá, ví, co prostě pro to musí dělat, musí si ten člověk jakoby stanovit takový ty postupný kroky, co ho dovedou prostě k tomu cíle. Já mám otázku, jakou roli hraje jako pro tebe ta hlava oproti tělu, když si řekneš, že to je jenom v hlavě a že prostě musíš jako pokračovat dál. Hele, hlava podle mě je takových jakoby 90% z toho všeho, no, protože nevím, když běžíte zase například, tak nohy vám prostě nezastaví a je to prostě
hlavně v té hlavě, kdy vám ta hlava prostě říká, jestli budete pokračovat, nebo mnohdy vám to neřeknou, asi tak, takže hlava je hraje roli podle mě úplně jako ve všem, no. Takže je za mě strašně důležitý tu hlavu nějak trénovat a tak, no. Já bych tady chtěl nechat taky něco posluchačům. Tak mě zajímá, co bys řekl někomu, kdo chce změnu, ale vždycky po chvíli, co se snaží, odpadne. Prostě nemá tam tu disciplínu a neví, jak na to. OK. Hele, dneska už jsme o tom prakticky mluvili, ale nastavit si realistický, nějaký svůj prostě udržitelný plán, u kterého se prostě dá vydržet, ne že prostě si řeknu od zítra prostě začnu, prostě první den péru bomby, budu dělat tady zase 10 věcí, druhý den udělám 9 věcí a třetí den udělám 1 a pak to prostě skončí, ale udělat si prostě udržitelný dlouhodobý plán a aby byl realistický, no. Jak prostě jsi začal s tím svým dlouhodobým mindsetem, jako jaký cíle jsi třeba nastavil ty na začátku, aby jsi jako ten udržel ten mindset? Každý má asi jakoby jiný cíle a jiný nějaký sny, je to něco trošku, že jo, jinýho, sny jsou něco prostě, nevím, chci tamhle být v Austrálii a cíl může být, nevím, třeba tady pracovní. Tak ty jsi se ptal na to nastavení toho, nebo? Jo, nastavení, jak si to nastavit jako na začátku právě, když s tím chceš vlastně začít. Ne, tak já to svičnu. No, tak Jo, pojď. ne mě úplně, jakoby, jak bych si to nastavil, tak nevím, už jsme u toho zase, jakoby, že prostě dát si realistický plán, jo. No. Okay. Nebo realistický taky jakoby cíl, že jo. Neříct si, zítra budu mít Lambo, že jo, jako všechno je možný, ale začít prostě od těch malých kroků a směřovat postupně jako k tomu cíli, no. Že menší úspěchy častěji jsou důležitější než větší úspěchy, Ano. který se život. Já se třeba v poslední době držím tím, že každý maličký jakoby krok vás jakoby, každá ta maličká věc za ten den, ať už je to tady prostě ledová sprcha, tady je to dělání třeba tvorby, to uvádím, že u sebe, protože že jo, se tomu věnuju. Tak všechny ty prostě kroky, maličký, který vám prostě připadají, že no nevím, nechci se mi to úplně dělat, je to prostě maličkost, nedá mi to tu věc, kterou chci, tak prostě potom, když se všechny tyhle ty maličké věci prostě spojí, tak vás to prostě za mě jakoby dostane k tomu, co chci, no. O tobě se teda ví, že jsi tvůrce na sociální sítě, OK, ano. s tím, že tam propaguješ gym obsah, nebo jak bych to řekl, hodně tam sportuješ, obecně Ano, tam ano. ukazuješ tu dobrou stránku života. A zajímá mě, jak kombinuješ právě ten tvoření obsahu, školu a zároveň sport. Ale je to docela složitá otázka, ale snažím se jakoby priorizovat, nevím, jestli jsem to řekl správně to slovo, Asi jo. ale snažím se dát prioritu prostě tomu, v čem vidím jakoby svoji největší budoucnost, no. A to jsou právě jakoby ty socky s tím, že cvičení a všechno tohle, ta sportování a tak to zase vidím z pohledu jakoby toho zdraví, takže a zdraví je jakoby všechno nejdůležitější, když nemáme to zdraví, tak prostě Je to tak. Nejde nic. no, asi tak, Takže takže hlavní priorita sociální sítě. Jo. sociální sítě a prostě pracovat na sobě. A máš nějakou hlavní sociální síť, nebo se všude snažíš jako dělat tak stejně? Hele, hlavní sociální sítě za mě momentálně teďka Instagram. Podle mě Instagram je 5krát silnější prostě než TikTok. A jako spolupráce vám tam jakoby chodí na základě, když máte vybudovaný dobře Instagram, tak určitě vás kontaktujou, jakože na Instagramu, ne úplně na bázi jakoby TikToku. Ale snažím se dát prioritu právě tomu Instagramu a YouTube, ten je taky strašně moc zajímavý, tam mám teďka menší pauzu, ale už je to Jo. na cestě. Už
si tam asi měsíc a něco nic neviděl. Jsem No, koukal no. právě. Ale mám to roztečený, já jsem měl teďka Jo. problém s tím, že jsem hledal střihače, protože je to docela složitá věc a zase se snažím jakoby to domlouvat na té dlouhodobé spolupráci, ale teďka nejspíš budu mít už kameramana na full time, což bude docela velký game changer, takže se na to těším a je to všechno na bázi řešení. Jasný. S Instagramem ty začínal předminulý rok? Nebo... Hele, minulý rok, nebo a teďka vlastně už před minulý rok, ano. A jakože 2,25 na začátku. 2,20, teď je 26. 24, ne? 2,24 asi Jo. jsem začínal, ono se to mi teďka plete, jak teďka je nový rok. Mhm. Takže 2,24 v srpnu, takže teďka je to nějaký rok, nebo v červenci nějak na přelomu. Takže teď je to asi rok a půl, pokud se Něco takového, no. A kolikrát teď jsi postoval? Protože já s tím mám hrozný problém. Já poslední jako asi tak 2 měsíce se tady s Danem snažíme každý, jsme si dali takovou challenge. No. Se jako budeme držet, aby jsme postovali. A děláme okolo 2 až 3 videí týdně, jako Reelsek na Instagram, ale já to nemůžu dostat nějak z té zóny prostě sledujících. Hele, na začátku jsem postoval přibližně nějakých 20 dní, pak jsem měl pauzu, jelikož jsem odletěl, na začátku jsem do toho měl takový ten začátečnický drive, začal tam chodit nějaký sledující. Potom jsem měl týden pauzu, to z toho důvodu, protože jsem byl s přítelkyní na dovolený a říkal jsem si, že to je strašně těžký prostě udělat Reelsko a měl jsem prostě v sobě takový přesvědčení, že to je těžké a že to nejde. Pak jsem se vrátil a postoval jsem nějakých 350 dní v kuse. Ty krás. Takže fakt jsi jel v kuse non-stop každý den. Reels. Každý den, i když to bylo těžký, i když se mi nechtělo, A, tak jsem to dělal, no. a přicházely ti pořád nápady na nějaký Reelska, nebo jak jsi Ale řešil? ChatGPT v tomhle mi přijde, že skoro vůbec nefunguje, ale je to těžký, no. Ono je dobrý nemyslet na to, co baví úplně ostatní lidi, ale to, co baví vás. Samozřejmě obojí hraje roli, ale je super se někde inspirovat a převíct to třeba do vaší nějaký formy, anebo prostě vymyslet něco svýho, co vás prostě baví, že jo. Určitě víte, první věc, když se vás zeptám, co tě baví, prostě jaký níž, nebo co tě baví. Jako sport. Přesně tak, No. ukazovat sport, inspirovat ostatní. No. Tak nejvíc crazy věc prostě, kterou bys chtěl udělat, nebo tak to mám třeba já, tak to mě baví, prostě já to chci dělat. No takže nějakých 300. Já jsem trošku zklamaný z toho, že jsem to nedal rok, protože jsem pak... Skončil pár dní předtím. Prosím. Jsi skončil pár dní předtím. Ano. Mám to trochu v hlavě zafixovaný, že jsem to Čím se to stalo? tak jakoby nedal. Stalo se tím, že jsem už jsem neměl třeba i ty nápady a odletěl jsem za mým kamarádem na Reunion Mhm. a tam jsme to dělali, byl jsem na cestě asi 24 hodin v letadle a dohromady jakoby s přestupama a už jsem to prostě jakoby nedal. A pak jsem, nevím, pár dní jsem si dal pauzu a pak jsem se do toho jakoby vracel teďka. Na podzim jsem tak, jakoby jsem tam nepostoval, ale teďka asi už měsíc a půl zase postuju každý den. A je v tom game changer. Je to fakt game changer, jestli můžu něco doporučit, tak postujte každý den. Je to v mých cílích, kde chci, pro co si jdu, tak je cíl postovat každý den. Tak jo. Ještě se zeptám na to, jak ti právě lezly ty jako shlédnutí a sledující. Ano. Právě, jestli si to nějak už chytilo hned na začátku, když jsi začal, nebo jsi musel čekat nějakou dobu? Hele, já si myslím, že nic není hned. Já jsem to u sebe měl docela těžký v tom, že já dost jakoby přemýšlím i nad těma číslama, nebo jakoby je to nějaký výsledek toho, co dělám, nebo je to výsledek toho u těch tvůrců, že jo, takže mě to dost ovlivňovalo, teď se na tom snažím jakoby dost pracovat s tím, že nemyslím tolik na ty čísla, ale koukám na to jako, že na budování toho brandu
z toho pohledu, jakoby, že i když to prostě nemá 10 000, tak jsem tady posnul prostě video, co má hodnotu a co těm lidem něco dá a s čím se prostě nejvíc spojí. A je to prostě lepší, než třeba prostě, kdybych posnul nějaký hloupý video, tady třeba nějaký vtipný a mělo, nebo ne hloupý, to jsem řekl špatně, ale mělo by to třeba, nevím, Mělo by to půl hodnotu. prostě. milionu, ale nemělo by to hodnotu a nejdůležitější věc na těch sockách, co tam funguje, takže se s tím někdo stotožní, no, takže. No a ještě se vrátím teda zpátky. Když se snažil postovat celý rok v kuse Ano. a nezvládl jsi to, vlastně selhal z pár dnů předtím, tak byl to nějaký cíl, který se ti nepodařilo dosáhnout? Bral bys to tak? Ale bral bych to tak, nemohl jsem z toho pomalu spát, ale jelikož jsem zrovna byl u toho kámoše a už jsem prostě, nevím, měl jsem přibližně nějakých těch 11 000, tak jsem si říkal, v klidu, Franto, prostě nic se nestane jakoby pár dní. Prostě věděl jsem, co v sobě mám prostě jakoby za sílu, takže jsem věděl prostě, že se do toho vrátím a že prostě svět jakoby nekončí, no, takže. Takže z toho by se dalo říct, že i když má člověk nastavený nějaký cíl a nedokáže ho splnit, tak ale důležitější je ta cesta, kterou ušel, aby se k tomu cíli dostal. Určitě. Všechny ty faily, prostě pády, tak vždycky mám to jakoby hrozně moc znát, takže asi tak. Doufám, že jsem odpověděl dobře. Ano. Jo. Super. Já moc děkuju, já bych to tímhle už zakončil. Doufám, že se vám dnešní premiérový díl líbil a určitě dejte Frantovi follow na Instagram, Díky moc. Na YouTube taky. na YouTube taky. Já děkuji moc za pozvání, bylo to super a budu se těšit třeba někdy Yes. třeba Určitě. doufám, že budeme pokračovat nebo i kdybyste nepokračovali, Jasně. tak rád se s vámi setkám někdy. Třeba budeš v nějakým tom milníkovém dílu. to podcastu, to bylo bylo super, to bylo No to super. jo. Úplně. Dobrý. Tak jo, tak děkuji moc. Tak jo, děkuji Taky moc. děkuji moc za pozvání. Ahoj.